Čau lidi, zdravím vás tu Margotka u dalšího videa z GTA San Andreaska a jdem si zahrát server Ghost Rider. Mám tady moji sestřenici, voláme přes Skype, řekni něco. Čau. No, teďka chvilku počkáme. Ale jako... Hraješ do Ghost Rider? No. Telemeno login. To zase jakoby přemažu, aby to nešlo vidět. To má to, protože sakra, mi se to buglo. Ne, já jsem se mohla si to přihlásit. Jsi tady, Áďo? Jo. Ne, mě se úplně buguje. Snad natáčím, no. Mám se nekoukte jedno, snad. A teďka to je podle Áďo, teďka je jakoby vidět nahoře ten obrázek z tvého skipy, mám to rozmazat nebo ne? To je jedno. Já to, když tak vám to... Víš, že spolu už voláme půl hodiny? Fakt. Jo, 37 minut. Půl hodiny a 7 minut, no. Ty? No. Já to vypnu hovor, jo. A ty mi pak ještě zavoláš teďka? Já nemůžu, ty jsi mi to vymazal z přátel. Tak počkej, já se tě odvymažu. Tak až to budeš mít, tak řekni, já to poutípnu, já si musím dělat svoje věci, víš, tam všechno dát a tak. Máš to? Počkej, já musím jít na tvou stránku. Já to tady teďka nemám zrovna. Pane bože, to je úplně hrozný. Jak potřebuji najít. No pak s tebou volám asi. Počkej, takhle na tebe kouknu, ukončit hovor, zahájit chat, prosím. Tak, no teď to ale není. Tak ty mi asi musíš poslat, že mi chceš do přátel, ne? Tak počkej, já tě tipnu. A pak mi zavolej, jestli to půjde. Sorry, že to děláme ve videu, ale... To bude hnedka snad. Už natočíme 2 minuty, vidíte? Vidíte, jak jsem nalazený? Přijmout. Už to mám. Tak, kontakty. Tak. Tak. A konečně jdem hrát, už jste si dočkali. Dneska vyjde ještě video z Minecraftu asi. Já například potřebuji do vidění. Čau. Co jste nejlepší. 5 4 3. To je za káru. Si radši je tu nemám LG, ne? 0 4 5 6 2 0 losk na tunel. Myslím, jako normálně to nemá taková, já jsem nechtěl jak v tom tom, ale a my jsme na tom stejném serveru. Asi nikam asi jinde nebudu vlastně tačet.
Myslím, že to je to asi zajímavé. Ne, na předních si mám dát, myslím, to první. Na zadních si mám dát to druhý. A teďka spoiler. Ne, já nebudu mít dobře. Já skladám mega. No, skoro co slyším. No, čtvrt. Tady jako... Já rozumím. Tak, level. Drakova, co když má chvilku nemluvil. No, banka. To se někdo vydírá. Už nemusí vyzválit. Dělejte, protože... Vydírejte, protože... Já tady nebudu jako fanouška. Jsem měla už udělanou kariéru. Ale jako to... Vzpomínám na kolik videí jako... Jak natáčíme. Vzpomínáte. Až písám, jak můžete... Tady videa. No a tady mám. To nikdo nechce vidět, tak to videa skončíme, i to jsem nezapomněla říct. Já bych to už za chvilku končil, protože tohle videa nebo pro 10. video točit ještě třeba asi hodinový nebo jako aspoň trochu víc, 20 minutový, když tak. Budu stíhat, taky deváťáci mají úkoly. Co jméno opera, například opravěníku. A jdeme rovně. Se skladně vozidlo. Tak, no, drak, ale nevím, jako zítra bys dneska šla vidět do Minecraft. Jako, já nevím, jestli už mám natočit leteckou školu, nebo jestli ne. Takhle fakt nevím, hlavně. Ale jestli to a možná mě vyruší mamka, takže bude střih. Ale to snad vám nebude vadit. Menší střih, nebo pauzičku dáme. Jako budou i pauzy. To
volat. Tak jdu zavolat. Jsem tady. Už skončilo, nebo natáčíš? Ještě natáčím. Nevá? Aďo? Ne, Ale Jože, já jsem musela, víš, jak jsme dávali na YouTube ty videa, No. tak já jsem to všechno musela vypnout. Proč? Třeba se mi to asi nějak seklo, takže dostanu znova, ale ono to je celkem jako hned, to je skoro... U mě se bude kámo střih možná. Ale nejblbější, ale jsem skoro dlouho nemluvil na hlas. Takže ne, to... Já nevím kam půjdu. Jsem na Draklovo jdu lítat. Ale tak lidi, já jsem vám chtěl říct, že ta 10. video bude nějaký speciální, ale fakt bude hustý. Bude 20 minut, 10 minut, ne 10 minut, 30 minut nebo hodinový. S kámošima bude určitě aspoň minutu, určitě budu minutu nás aspoň. Nevím, jestli mám taky natočit video, a to se to zítra. Mně to je jedno, kámo. Natáčí si to chce, když tak. Ta, jak jsem říkal, vyjde Minecraft. Ještě u mě. Já budu natáčet. Jako teďka. No, A ty si budeme překřikovat. Nebudem. Jo, ty budeš mluvit do svého videa. budem to dělat normálně, chápeš? Ale chápe. Teďka. Jiřej, No. Čipuj, jo. Nebral jsem to do tebe. Počkej, já řeknu, že tam se to bude lidi a trojí vás tak, a ty potom řekneš jako to jo, že a je tady se mnou Marko, tak řekneš čau, můžu to takhle říct. Jo. Ale budeme mluvit jako normálně. Vždyť jo. Zítra natočím video. Ve čtvrtek jsem si řekl, že vždycky bude pauza. Třeba nějaký video jako vyjde, ale nějak pozdě trochu. Protože ve čtvrtek budu mít tréninky. Tak jako nebudu mít vycházet videa. Tak snad vám to nevadí, každý. Tak vám to snad bude, tak vám to nebude vadit, ne? A nevím, jako co mám teďka dělat. Draklovo, jdem se fakt někam hodně daleko pro... Ne, počkej, já jsem chtěla něco pro... Jiří, počkej, teďka máš potichu, já řeknu s tou Margotkou, že to slibne. Jo. Tak čukuj, já to budu říkat. 3, 3, 2, 1. Čau lidi, vítám vás u čtvrtýho dílu se hrát a je to se mnou Margotka. Čau lidi. Jo, a chtěla jsem říct, že můžu něco říct? Jo, můžeš. Že budeme mluvit normálně, protože já taky natáčím, aby jsme si nepřeklikávali a pak jeden měl dobrý video a jeden hnusný, tak aby to nějak tak nic nebylo. Mám se snažit. Teďka děláš. Já teďka jdu na tu dalekou projížďku, někam fakt daleko půjdeme a tu budete koukat Já kam. mám letadlo. Já si beru. A chtěl jsem jako říct, že prostě se budeme normálně takhle mluvit. Kam pojedeme? Já jedu normálně už jakoby tím autem, už někam úplně daleko, kámo. Já Mně se normálně jednou povedlo, že jsem jel později normálně v té půlový dneska. Mi skoro nelítá to letadlo, ty jo. A ty dneska taky vydáš nějaký video, ne? Bude? Jo, teďka to... Tohle video možná vyjde jakoby v sobotu a dneska je pátek, protože já to nevydám už asi dneska. Možná udělám menší střih, protože možná mi vyjde do pokoje mamka, ale tak to udělám střih, to bude dobrý, to je malinký střih. A pořád jsem si všiml, že to pořád problikává, ta obrazovka. A nevím, co s tím dělat, ale snad vám to tak moc akutně nevadí, to není tak hrozný, viď? A nebudu natáčet videa. Snad už někdy dostanu aspoň odběry nějaký. Strašně bych si to přál. Nebo lajky, nebo něco aspoň. Jako vím, že nějaký děti, co na mě budou koukat, nemají třeba YouTube kanál. My jsme takový věťáci, chodíme
do 9, takže... A tak spolu nechodíme do třídy, veď. Ne no, To je škoda. já chodím do Já Ačka chodím do ještě Bčka. Bčka. No. Ty chodíš do Ačka, jsem se do Cčka. No, ne, v devátý Tčko pak není. Nebo už ne, já Fakt. nevím, prostě já chodím do Ačka. A do Bčka. A nevím, asi ještě to já, tak to je jedno prostě. Prostě já chodím do toho a už to je vyřeším. Kde jsi Někam- teďka? Ne, lomeno Nevada, ale teďka jdu úplně někam daleko kam. Taky jdu Děláme na někdo Nevadu. Sakra jsem byla v tom. Jo, věřím. Já jsem si taky bugu. Kecám nebugu, já jsem tam nebugu. Já jsem si tam teleportovala, já jsem prostě normálně. Beru si stán. Já si teďka jenom vytuním auto na momentu, ne. Nebude nikdy Ben spray, a to Ben. Ale to bude normálně Ben Jo, spray. tam ne. to vidou. Jo, uděláme v tom videu paint spray. To bude takový krátký, já to jenom bude to úplně malý kámo videa, to ne. Jo, no to je pravda. Na Ben spray, pane bože, to byste i měla. To by klidně mohlo být Ben spray hodinu, kámo. Nebo potom Na na skatepark. skatepark. Jo, ale já jsem měla takám si dám moje krásné podpatky, kecám, nárazníky. Zadní si dáme spoilers. Já si beru... Možná tohle video možná fakt vystřihnu. Kousíček. Vytuníme si auto tak, jak lidi, já teďka nebudu paint spraye. Teda dotuníme, co to tady jmenuje. Meleš a meleš. Dobře, já to ještě radši zamknu, aby... Já jsem mám chvilku nechal jednou otevřenou auto a teďka jsem ho měl pryč, protože mám velkou. Nějaký... Já úplně nejsem... Vím, že bylo... Začal na klon nebo na tohle? Dominik, jo, Dominik to byl. Tak hele, Sakra stíhačka! Ty jsi ve stíhačce. Jiřej? o Honzíkem stíhajte, pojď po něm. Tohle Ty, vezmu. doufám, že nám nerozbije auto. Já jdu na ostrov, vezmu si tohle. To je do naší skrýže, ne? Na ostrov. A co auta? Nevím. Tak já se zaparkuju normálně na ostrov. Tohle jméno. Nevada. Jdu na Nevadu ještě. A tady to nikomu na... Hele, já jsem bublaj. Sakra. Ty vodám to dáme. Nezabudovaný Dominik, no. Sakra. On mi ukradl mé auto, ten Dominik, víš. Hlavně nestřílej do mě, jo, tím RPG, já jsem tady v tom teďka v tom autě, jo. Nestřílej do mě. A tady Dominik? Nevím, ale je tady ten Titanic. Myslím, nebo... Ne, co to melu. Hej, co to fakt melu, Titanic žádný. Nevím. Dominik tam je, ne? Co to melu, tady to není Titanic, nebo je? Nevím. Tak já něco chci tady udělat hnusného. Drifting. Tak co? Pozdravte do videa. Tak pozdravte do videa, jsem napsala. Mě už pozdraví. Já napíšu taky co. Já taky tak základ napíšu. Ukaz killer. Jack. Hele, kdo bude moje ochranka? Já ne. Hej, mě ní dovolá. Tak se Jiří? to neruší. No. Aďo.
Počkejte lidi. No, Čau. GTAčko, já natáčím, jo, když tak. Takže zdravím vás. Všecky zdravím. Jo, zdravím. Já jenom lidi, sorry, ale já si dám narušit, hlavně potom všichni volají a Já mám dávno narušit, protože... Všichni přitom tady volají. Jo. Vy jste na GTA. Ghost Riderovi. Nevada. Jste na Ghost Rider. Jo, na Ghost Jo, a teďka tady bude úplně pařba. Paříme. Dokud se zdraví. Úplně pařbíme, úplně. To jen dělám. Jo, jsem tu. Hej, mě tady někdo zabíjí, pomoc. vole, ne. Pojďte na policie level. Já Pojďte jdu. na policie level, pomoc. Kluci, ale buďte hodný na mě. Buďte na mě chodní kluci. Ahoj, tady. Kde jste? Policie. Nebo? Ne, jsme na Nevado. Já to taky na Nevada. Ono, Nevada. Já jsem si zase bugoval. Lidi, tady ten tuning jsem vymyslela já, jo. Hej, nech to je moje auto, Margotko. Už ne. Hej, ty jsi fakt hajzel. Naval. Tak jo, já ti ho dám, jestli mě nebudeš mlátit. Já ti ho dám, jestli mě nebudeš mlátit. Hej, já ti ho dám. No, tak mi ho dej. A já, ale... Tak počkej, já ti ho fakt dám, koukej. A jak se udělá ten efekt, ty kary? Dej mi ho. Repujeme, lidi. A jak se udělá ten efekt, ty kary? No to už tam bylo. Aha, tak já ti ho už ti odemykám. No, tak mi ho dej. Pojď sem. Co, kam budeme, Máš lidi? ho? A nezabij mě ty pozera. Hele, kam budem? Ty nemůžeš zabít. To auto má... Co to je za auto? Mě netrefíš. Mám si očornout auto. Ahoj. Tu limuzínu. Trapa, Jo, životy. Melichare, už máš nějaké barák? Nemám. Na co? To přežiju. No nevím, Hej, ale víte, že jste teďka ve videu? Jsem chtěl Ale- nějaký barák z garáže. Nevím. Ale Melichár. Tak aspoň mi ukážeš kde. Melichár. Potom. No co Melichár. Jiřej? Vy už... Ty Ty ještě natáčíš Melichár. Dívejte, já dělám. Jo, natáčím. Dívejte na mě, jak se točím. Já se kouknu jenom, kolik mám už natočeno. Padl, tak. Čekaj. Je už 23 minut. Počkej, Aďo. tebe čekám. Hej, Melichár, ty už natáčíš 23 minut. Ale škoda, že se to nebylo dřív GTAčko, protože my už jsme tady byli. GTAčko. Chceš jo? Au, nech mě. Já chci si To je nosit. lomeno tu ne. Au, nech mě, hrabetí. To byla hra. Úplně. Pán Job. Uděláme drift. Já jsem furt na Nevada, kde jste vy? Já jsem teď na lovu, ale já letím na Nevadu. Letím, ne jdi, já letím. Jo, se stíhačkou, dobrý. Titaniku, nebo co to je? Já letím se stíhačkou do Nevady. Ale nezabíjej nás, nebo tě vymažu z videa. Tak by Jenom byla ty všechny auta jezdí úplně pomalu. Jdu zabít Melichara. No, mě killnul. Aďo! Já musím vypnout GTAčko. Tak uvidíš. To mám A co uvidím? Uvidíš, prostě no. Ale co? No uvidíš. Ale co? Uvidíš. Ty uvidíš. Jo. Ty vole, Golda.
Ej, Gudo, fakt nás nekuluje, jinak já ti Já vymažu nechci videa. killnout Margotku, já chci killnout na lichara. Kinga. No jo, ale nekuluj nikoho, chápeš? Ona taky natáčí. No a tak ať se natáčí. Jo, nezávidí. Ale ona ti může vypnout z hovoru. Já ti nezávidím. Závidíš. Pojď sem, ty svý. Chtěl bys to auto vytuněný. Jméno o práva. Znovu zamčeno, dobrý. Mě nechytí nikdo. No tak to je mi. Já jdu taky Kdo na nevedu. poslouchá toho? Čest, kámo, Golda. Čau, Mimčo. Já nejsem mimčo, ty svině. Tyž Mimčo. To, Sakra, musím si to říká ta dohledovat, kde je trapa. Kolikátého ses narodila? Hádej. Ty jsi blbá, vole. Jak to může vědět, určitě řekne. Určitě řekne, jak to můžu vědět. Já to vím, že ve 2003, ale nevím dál. 2003. The fuck? Jo, ty máš 11, ne? No. A kolik máš? Chodím do Už 9. chodí do 9, ty kámo. No jasně, máš 5 roků, že jo? Ty vole, tak to jsi potral teďka. Tak tohle bylo ať dobrý. Tak to jsi fakt poznali. Tak to seš mimino teďka teda. Teďka jsi 5 roků, já ho... Asi tak to nemůžeme natáčet videa, když nám je 5. 5 nám ani nemůže být. Tak fuck your name. To bychom nebyli ani neobu, kámo. Kejlo jméno oprava. Hodiny. Uzamčenou. Je ten... Počkej, co posloucháš za ten rap? Já to znám, tu písničku. Jsem taky začal s rapem. To znám. No jsem tady. Mám úplně stejné auto jak ten. No poslouchá tu písničku. Já. Jo, to je dobrá, tu znám, no. A jak se jmenuje? Já jsem si dal... Nevím, ale Hej, zajímavé. Gode, ty jsi černé auto? O, to je kruté. Nech mě. Co je? Ti taky nerozbijím auto. Já ti taky ho nerozbijím. Já mám trochu. Mega. Že máš nádherný, koukej. Carmenu. Nech toho! Ne, já ti upravuju auto. To nejde už to okýnka. To nebude, tyjo, nebude. Ale kdo mi tady krade auto zase? Golden nebude. Někdo mi ukradl auto a nožite. Golde? Já ti ho neukradl, já mám svoje. Nech mě. Čorko. To je moje toto auto, to zelený. Ne. Ale já ho mám taky víc do zelená. To není... Nemáš. Co? Já mám víc do zelená, já ho mám také víc zelená. Ale já jsem si bugl v autě. Já vím. Majko blbej. Taky Majko je tady. Nech toho. Co je ti trolem, ne? Úplně. Hej, kdo mě zabil? Já RPG nemám. Jaký kokos. Já RPG vůbec nemám. Já taky ne. Kdo má RPG? Asi Majkop ne. Zamčeno. Čemu se tam směješ? Jo, ten Mikey ho zapil, nebo jak se říká, no, Mikey. Antony, Hunka. I love it. I freaking burn it. Aj. Hej, čurky. A teďka to je fakt... Víte, co je na tom vtip? Hele, zkus mě vyhodit, Golde. Golde. Já jsem tě nevyhodil. No a ani do auta nemůžeš. Jméno oprava. A děkuju, že mi Já ho jsem si chtěla jenom nasednout, ale neřeš. Jak to, že mám pichlý gumy? Tak ty No, kdo tě píchl? O mi bouchl auto, tak ty seš. Kdo? Ty vole, pojďte na Mikeyho, já mu rozbiju mordu. Pojďte na něj. Dělejte, nevadá. Já tam Já tam jsem asi ne. Uranus. Já si jdu pro RPG.
Počkej, já si jenom beru auto. Ty vole, dejte setlock. Já jsem, když my jsme, počkej, mi tam jedem. Dej setlock. Ježiši, tak pojď na nehradu. Majko, jdu zabít Už je Majka. setlock, už je setlock. Koho mám zabít? Nevím, čoru, Majka. musím se půjčit, prosím, neře, prosím. Tak se keďme sedni a baš, počkej, já tě telemeno, jo, už jsem tě ho odemknul, já budu střílet. A počkej, já budu střílet, jo, z auta tvého. Mojeho vlastně. Ano, že mi ho někdo, Áďo, počkej, já budu střílet z auta. Mě ho tady někdo zabíjí. Tak já ti dělej. Jedeme rychle. Já tady zabijím Majka, potom mi pomoct, tady je Majko. Dělej na něj, Majkýho, Jiři. Jo, Jde za tebou. a já jsem ho viděl bugnutýho, víš. Na Majkýho. Dělej, zabij On ho. se, On se teleportul. On se teleportul. on je šel na level, já si ho vytuním. Áďo, on už tady není. To je čuk. Hydrauliku. Áďo, dej mi moje auto. Počkejte, Dej mi moje auto. to je čuk. Dej mi moje auto. Mozky. Áďo, dej mi moje auto. Pojďte na moje auto, já ho mám tak kruté. No, děkuju za moje auto, jako je hezký. Už ho mám loknutý. No, já už dobrý. Hej, kdo mi píchl komi? Já ne. Jo, byla jsi to ty. Jo, vím. Pojďte na toho Majkýho, nebo kdo to je. Jo, už jdu, mám natuněný auto. Ty vole. Hrabe ti ho. Pojď do mýho auta, neber si tu kraxnu. Kdybys tady byl, tak klidně jdu, no. Nechceš to lepší auto? Já vím. Tak mi ho klidně dej. Chceš si ho nechat? Dík, nechci. Pojď do tě Majký, on je na druhé straně, víš. Já, že si ho necháš. Tak jedem. No tak stůj. Tak jeď za ním. Jiři, pojď za námi. Jo, jedu. Počkej, já si musím dát lomeno U. Co děláte? My letíme. Za Majkým. Jak se jmenuje? Majko LP. Majko LP. Majko. Majko LP. Hej, on šel tam nahoru. Ty vole, za ním. Tam vyjumpuju, čekuj, už ho vidím. Už ho vidím, dělej. Já Dělej. nemůžu jumpovat. Dělej. Já jumpuji to. On šel dolů nebo kam? On je dole. Pojďte, dělejte. Já si jdu pro motorku, to je lehká. Sakra. Ty jsi inteligent, jo. Já vím. Kde seš, Melichár? Já si jdu, já ho jdu zabít, já mám motorku, Sanchez motorku. Hádej. Já jsem u nevady. Sakra, sorry lidi, mi spadl mikrát. Pojď. Sakra. Sorry. Nech mě. Sorry. Moje. Hej, to není Goja, sakra. Odpálím ho RPG. Jo. Jdi za ním. Sakra, to není Goja. Už letím. Děláš. Co? Co děláš? Skáču nahoru. Já strašně nevidím auto. Ty jste. Vyletím. Vyletáme s autem. Já tady střílím orly. Kde je Majko? Já nevím, on je na ostrově. Ostrov? Ne. Ne. Hej, není to on. Tak na té hlavní silnici asi. Dobrý, tak ho už necháme. Ne, serem, pojď, jedeme do něho.
Krutě. Co to laguje, si zvojí jiný auto. Ne, pojď. Ale Pojď. budu řídit já. Co? Ale budu řídit já. Ne, pojď, rychle. Jedeme za Michaelem, až bude kill. Když zastavíš, tak jo, víš. Hej, až zabijem Mikea, tak ji ho A dám. jaký má skin? Ne, moje auto. A kam teďka jdete? Jakou to má barvu? Jakou to má barvu? Hej, Melichard. Jste tady? Jo? A jakou to má barvu? Za kým No, teďka Melichard jdete? mi čoruje auto. Má to A Melichard si modrou bere barvu. svoje. A mě nenecháš řídit. Ne, tak pojď, až bude Michael mrtvej, tak já ti ho dám. Ne, jak to řídit. Sadaj. Hej, to je moje auto. Já nemůžu jezdit. To je dobře. Já se podívám, jak já už natáčím 35 minut. Tak, Jo, to je na sranda. střeše, být na střeše. OMG. Ty to jenom opožďuješ. Já letím. Sakra, někoho vidím od plného RPG. Kam budeme Runa, Nevada. Chápeš? Co to je, ty vole, co to Já je? jdu na Nevadu. Já tady letám s autem. Po to lomeno LV. Nestřílej do mě. Já jedu. Jirko. Aha, jsi Po ty? to na LV a jedu do Majka. Sorry. Zvoni na LV. Já jedu na do Majkovi. Zvoni na LV. Jo, on je tam dál trošku. Tak já tam jdu taky. On je u banky, lomeno banka, když tam jde. Počkat, ne, to není on. To je Kevin, nepíši. A ty počkej, já ho odpalím RPGčkem. Nech ho projít už. Kde jste? Hele, hned horse. Hej, Horse je úplná svíňa, zabijte ho. Dobíte horse. Sakra. Hej, Mě se já to jedu taky. seknu si holku. To je jméno off. Já jdu na ostrov. Že prý si máš přečíst pravidla, Margotko. Jo. Nemůžeš killovat u banky. A proč mě taky killoval? Uhádni to. No tak mu to řekni, že ty jsi mě zabil. A Adam, nestřílej do mě. Já ji odpalím RPGčkem. Hele! Adelo! Ty pro mě taky předtím zabil. Nezabil! Teď jsi mě zabil, že RPG, nedělej se. Nepodílej se. My ho ještě krádeš tady. Skáč, jedem. Čekám si na Richardáčo, on najdu odpalím RPGčkem. Hej, ne, on je na mém autě. Nechci mě tu. A kde jste? Moje auto. Ne, já jdu na Nevadu. Já jdu s Melicharem někam jinam, protože nechci, abys ho odboukl. Jo, jedeme. Já ho neodbouklu. Ne, teď To jenom si... říkám. Jeď pryč od Ale něj. fuck! A já se jdu dát za hasiče. Jeď pryč od něj. Čekuj, já si dám hasiče. Ale pust, Aďu, kde jste? Neřeknu. Pryč od něj. Hej, ona mi čoruje auto. Ani na trávu. Dej. Tomeju. Kill you. Tak, dobré. Jo. Jo, ale dobrý tady to mě, dobrý díl teda. Jej, tady jsou dobré baráky. Jo no, Podívám se do ní. já taky. Počkej, tak, ale aby byli s tím. Aby nás Jirka nenašel. Z garážu. Hele, ale fuck, to není hezký. Není, no právě. Mě nás chceš odpalit RPG, že jo? Hej, Melichare, ukážeš mi, kde máš barák. No. Potom možná. Tak řekni jim třeba, že server bude v popisku videa. Víš jo, bude v popisku videa ten server. Prosím, neřekneš. Já toho dávám. Zabil jsem toho Michaelopa.
To úplně jsou libový doby, co? A libový masa. Ať nespadnu. Uteč Jiříkovi, nechoď k němu. Co? Uteč Jiříkovi. Sakra, Oh my god, ty tam pořád stojíš. WTF. jsem prostě jednička. Jo, tak tady. Ty si můžeš vzít, jestli chceš, tak můžeš si vzít toto. No ale mě to nejezdí, víš, já to úplně Ale pomalu. kde jste? Koukni. Tak to se musíš odpojit a připojit. To je bugla nějak pro tebe. Tak Ne, tak já na tebe. Melichár. Já budu na tebe. Melichár. Nedávejte setlo. Říká, že zabíja, já vím, že to zabije. Ne, Náďo, fakt ne, ne, plus. já k němu ani nepojedu, neboj se. Radši jo. Teda radši nejdu. Hej, tady je barák z tu garážu. Hej, barák na prdoj. A ty jo, ale je to pečo, velká garáž je. Počkej, jdeme se do něho podívat, jestli je Dělej, Aha, to nejde. To je škoda, já bych se do něho podíval první. Počkej, já tady jenom zaparkuju hned vedle. Tady je taky barák z garáží. Kaž. A nechoď na kopec. Ne, je to Na predaj, zamknutý. My taky, ty musíš být v autě a sebou chodit na domy koukat, jestli to jsou otevřený nebo ne. Počkej, zamknuté. Oh my god, všude je to zamknuté. No tady Zamknuté. Ty vole. Zamknuté, kurva. To ne, tak jdem jinam, tady to byly zavřený. Počkej, já se ještě podívám do toho. Zamknuté, všecko je zamknuté, oh my god. Nechceš hasičák? Ne. Okay. Tak zase jedem sekund nějaký domino. Ty jsi mu dal, jo, tak díknu. No, máš aj plamenové. Kdyby tě chtěl zabít ten Margotka. Že Margotko? Počkej. Počkej, tady bude Ciřík. Zamknuté. Nevím. Jo, on je nejenom naštvaný, on tady nepije. Počkej, On zamknuté. je naštvaný se to, že jsme nedali teleport. Setloc, ne? No, se tlapnu. Lidi, budeme tady mluvit sami, protože jsou úplně debilové. Já jdu hrát. Tak. Zadrže to chvilku to, já už to ukončím. Už to asi jdu ukončit. Se jde to takovou chvíli, je to úplně dobrý. Tak já to ukončím, tak jo. Tak čau, to je skoro hodina. Když tak vyjde ještě jedno video, tak jo, čau.